Ahoj kamarádi, my vás vítáme u naší další epizody studentského fotovosti podcastu Stávat a cvičit. Já jsem Julia. A já jsem Kamča. A naším dnešním hostem je bývalý profesionální taekwondista, hmm. dále pak akademický senátor, podcaster, cestovatel a také kluk z plagátu Honzik Fiala. Ahoj. Čau. Ahoj holky, děkuji za pozvání. A děkuji za vyčerpávající představení. No <laughs> a dále na... ještě delší teda, ale skrouli jsme to. Děláš toho mnohem víc totiž tady. Hmm. Jak pro fakultu, tak všude božně. Ale k tomu se dostanem. Já začnu úplně teď z jiného soudku, jo? Mám první otázku, jsi na ní připravený? Těším se. Není náročná. Chtěla bych se zeptat, aby jsme tě ještě trošku poznali, jaký je tvůj, jaká je tvoje fobie nebo nějaký strach? Strašně se bojím hadu. Fakt? Strašně se bojím hadu, není asi nic jiného, co by mi vadilo víc, než jsou hadi. Jakože se jich Mám štítíš? Tím, neštítím se jich, ale bojím se jich. Jsou nevyspytatelní. Jsou takový. Já taky mám trošku fobii. Slizký, kluský. A nejsou sliský. Mně tohle třeba vůbec nevadí. Já mám ty zvířátka ráda, krom slimáků. No, já nemusím slimáky. Slimák je sliský, ale had není sliský. Ale jsou takový, chápu. Když jsem byl menší, tak se mi stalo, že jsem šlápl na hada a od té doby se strašně hmm. bojím hadu. A, a mně se zdalo, že stalo, že jsem šlápal na slimáka a od té doby slimáky taky nemám ráda. Tak... No, já nemám ráda <laughs> slimáky a žížaly. Hala, a žížela je taková kombinace hada a slimáka. Slizka je taková Počkej, kroutivá. O tom se tady dneska nemůžeme bavit, jako žádná tady biologie, to dneska není naše téma. A... Žižela Žížela je zase ale příjemná. Ne, nemám ráda. Ale když jsme Ta toho... pomáhá přírodě. No, dobrý, ale... Hadí moc ne. Dobře, říká, když jsme Hadim. u toho rovnou dětství, a jaký jsi byl jako dítě? Byl jsem asi zvědavej, bádavej. Snažil jsem se... Byl jsi sportovec už od mala? Když jsem byl menší, tak jsem se věnoval plavání, mm -hmm. že bych byl vyloženě sportovec, to se asi říct nedá, sice pocházím ze sportovní rodiny. Nic převrátný toho ale nebylo, dřív jsem plaval. Hmm. A Závodně taky? Na takový ty nižší úrovni, jo, jenom jo. u nás hmm. na malém městě v bazénu, žádný velký soutěže. Říkáš, že nejsi žádný velký sportovec, ale z take si se dostal docela daleko. Tak jak jsi se k němu vůbec dostal no. do těveck. Ona se to trošku prolíná s tím plavání, protože Aha. já jsem chodil na plavání, věnoval jsem se plavání A v určitém bodu jsem se naučil plavat. A mě to přestalo bavit. <laughs> <Bejvám>. <laughs> mě to přestalo bavit. A po plavání jsem objevil cyklistiku, Aha. věnoval jsem se kolům, horským kolům a objel jsem pár, pár soutěží, pár, pár seriálů. A už v té době to mi mohlo být třeba 13, 14 jsem se dostal na takovou vyšší úroveň právě v taekwondu a dostal jsem se do bodu, kdy jsem se rozhodoval, čemu se budu věnovat víc, jestli kolu nebo taekwondu. Mm -hmm. Vyhrálo taekwondo a jsem rád, že jsem, že jsem zůstal u taekwonda. Sice uh, kolo je skvělý doplněk a, a, teď, když mám volnou chvíli, tak, tak strašně rád vyrazím na kolo, ale vyhrálo u mě taekwondo. No za mě je taekwondo takový docela neobvyklý sport, což asi jediný, který ho znám, co tenhle sport dělá. Taky se nám ho můžeš nějak přiblížit a popsat vůbec, o co se jedná. Moc nás není taikwondo, to je pravda. Taekwondo je bojový sport, pochází z Jižní Koreje. Bojujeme ve dvou na turnajích, na takové ploše, které se říká tatami a máme na sobě chrániče. Mimo chráničů máme vesty a helmy, který mezi sebou komunikují přes takový technologický systémy a na nohou máme takové ponožky, které mají v sobě senzory. A jak když se trefím do toho mýho protivníka, do toho mýho soupeře a má to nějakou ránu, nějakou sílu, nějakou tendenci, tak mi to přidá bod. To stejný je na hlavu. Každá hmm. technika je jinak obodovaná, můžeme kopat z otoček, můžeme kopat přímo. Nesmíme udeřit do hlavy pěstí, to je jediný. Jo, takže se počítají nohy a zásahy do hlavy, jako by do té helmy. Kopy na vestu a na helmu a úder potom čistě na vestu je, je za jeden bod. Jinak ty kopy jsou ještě jinak jako obodovaný podle, podle náročnosti, třeba otočka na hlavu je za nejvíc bodů. Čili jaký je teda rozdíl mezi ostatníma bojovými sporty? Mně se zdá, že je to taková kombinace všeho, boxu a teď jsem třeba jiu co to se jako plazí po zemi, nebo juda, tak je to taková kombinace všeho, nebo to je specifický v něčem, že tam děláš nějaký jiný prvky? Úplně ne, úplně ne. Je to nejpodobnější, je to asi karate. Mhm. karatisti mají víceméně stejný postoj, Turnaje probíhají taky skoro stejně, kopou do sebe, oni používají ruce, my ne. Uh, bojujeme opravdu v postoji. Jo? Je to plnokontaktní uh, postojový, postojový sport. Uh, nechodíme na zem, uh, mm -hmm. nemačkáme se, neválíme se po sobě. Žádný škrcení. Žádný škrcení. Páčení. Páčení taky ne. Takže čistě do sebe jenom jenom kopem. Je to strašně dynamický a kreativní sport. Jo? To je asi to, co mě na tom taky strašně moc baví, že je to vždycky uh, něčím, něčím nový a každý ten sportovec má úplně jinou techniku, uh, má úplně jiné dovednosti, které jsou pro něho jako strašně specifické. Nej, nej, nejpodobnější je to, je to, karate. Díky tomu, že máme tu elektroniku na sebe, tak jsme i, a my vyjíma teda elektroniku nějaký jako, já nevím, etický kodex a, a, a asi i Povaha toho sportu, tak díky tomu jsme na, na Olympiádě a řazený mezi olympijské sporty. Mm -hmm. Což třeba se u těch jiných uh, říct nedá. Judo je, karate bylo, teď mám pocit, mm -hmm. že už zase není. Mm -hmm. uh, není Jiu-jitsu taky není schválený sport, protože furt jsou tam nějaký ty aspekty toho, že to není úplně podle těch uh, jako principů Olympiády. No a jak probíhá teda takový zápas? Uh, kolik je kol a jak dlouho teda trvá jedno kolo? Uh, když vezmu. Celkově jenom ten jeden, jeden boj, tak boj v seniorských kategoriích uh, trvá třikrát dvě 2 minuty. Ty jsi teda v senior byl si v seniorské kategorii? jsem být <laughs> Byl senior už od 18 let u nás jsou seniori a taková ta dospělácká mm -hmm. kategorie uh, od 18. Mm -hmm. uh, boj teda trvá třikrát x 2 minuty, uh, s tím že mezi těmi kole je minutová pauza. Když uh, ten jeden dominuje a po dvou kolech uh, dnešní pravidla, už jsou zaměřený, takže se bojuje na Kolo, bez of 3 rounds se to jmenuje, a každý kolo jde od nuly. To znamená, skoro je 0-0 mm -hmm. na začátku každého kola. Dřív se to sčítalo, že bylo první kolo, mohl jsem vyhrát třeba 3-2. Pak se šlo na druhý kolo 6-3 a tak dál, potom pokračovalo. Teď se bojuje každý kolo zvlášť. Pak, když vyhraju dvě kola, tak už vyhrávám celý boj. A boduje se to, já jsem teda docela nepřipravená, bohužel o tomhle sportu jsem si za stolik nezjistila. Uh, co jsem hodnotí? Údery nebo nějaká kombinace uh, toho provedení. Čistě, čistě se uh, hodnotí ten kop. Jo, Není to. Uh... Není to v mém případě, což je, což je boj zápas, tak čest, se čistě jenom kope. Jo? Mm -hmm. ne, nehodnotí se tam žádná kreativita, žádný um, jako technika, technika pro... a tak dále. Tím, že opravdu máme na sobě tu elektroniku, ten elektronický systém, tak ten systém to zaskoruje sám. Rozhodčí jsou tam po stranách, je tam jeden středový rozhodčí, který kouká, jestli tam nejsou žádný trestní techniky, nebo mm -hmm. například hodnotí máme ještě trestní body. Jo? Za vykročení statami zapadání, zakrytí mm -hmm. kolenem, právě zadržení nebo nebo nějaký páčení, který se jako může vyskytnout, tak za to všechno jsou, jsou trestní body. A bodový rozhodčí, kteří jsou tam dva, mm -hmm. tak jenom takzvaně domačkávají třeba tu pěst, protože rukavice v sobě nemají ty, ty konektory, takže Aha. musí tu pěst domáčkou, musí se shodnout, musí domáčnou pěst a to stejný je při uh, kopu z otočky. Kdy v podstatě ta vesta zaznamená jenom tlak, mm -hmm naskočí tam dva body, které jsou za jakýkoliv kop na tu vestu a rozhočí tam potom ještě, když se shodnou, tak domáčnou další dva, dva body za tu, za tu otočku. Jo, takže, takže, se to takhle hodnotí vlastně, jestli kopneš buď přímo nebo z otočky, přesně nebo, tak. nebo takže se ti tam přidávají. mi ještě už v kategorií teď napadá, uh, pojďme je teda říct, vlastně jsou teda nějaký juniorský, seniorský a jsou i váhový, Přesně tak, přesně tak. Když po, po, pomineme ty věkový, tak začíná se samozřejmě od nějakých, my tomu říkáme trpaslíci. Trpaslíci jsou prostě mimítka, bábátka, úplně maličký, pak jsou děti, žáci, kadeti a kadetama už to začíná taková ta, řekněme, trošku vážnější sportovní kariéra, nebo je tam, je tam samozřejmě víc kladen důraz na, ty, na tu připravenost. Potom jsou junioři a seniori. Seniori začínají nad 18 let. A mimo tyhle ty věkové, tak máme i váhový kategorie mm -hmm. právě. No. Jejich spousta, zase se, to, zase se to liší podle ještě v koordinaci s, tý, s, s tou věkovou, ale v těch seniorských je 8 u žen a 8 u mužů ve světovém žebříčku a v olympijském jsou 4 plus 4. 4 mužský kategorie, váhový a čtyři ženský. Čili to by se pak může stát, že ty třeba ve svých 20 letech pak budeš bojovat proti někomu, komu je třeba 40, ale máte stejnou váhu kategorii. Prakticky se to stát může. Může se to stát. No. Hmm. Častokrát se stává, že a asi jako u všech bojových sportů, že musíme hubnout. Hmm. Musíme hubnout, protože je samozřejmě nějaká výhoda, když... Uh, Máme trošičku víc kilo v tom, v tom zápase, ale zase to nesmí být tolik, protože máme i uh, takzvaný převážování uh, v den, den soutěže, kdy je povolen pětiprocentní limit nad tu váhovou kategorii a uh, systémem uh, náhodně vyberou zase 5 až 10 bojovníků z těch z těch váhových kategorií, mm -hmm. který se musí převážet, a pak, když jsou nad, tak nebojí. S tou stravou, to mě asi zajímá, jsme hmm. teď tady měli právě ještě jednoho, Peťuša Šablaturu, a právě jsme se bavili přesně o těchto váhách. Jak to bylo u tebe? Musel si teda si hlídat jídelníček a držet si to nějak? Po případě měl jsi pak s tím nějaký i problémy? No, to trošičku souvisí s tím, jak jste se ptali na začátku, jaký jsem byl dítě. Tak jsem chtěl dodat, že jsem byl trošku obtloustý dítě. Tak <laughs> <se jo. laughs> Takže já jsem, já jsem bojoval dřív uh, takový ty vyšší kategorie, ale nebyl jsem úplně nějak, byl jsem lehce při těle. Hmm. a tím, že jsem byl lehce při těle, tak jsem neměl takový ty tendence úplně uh, nějak hubnout, protože u těch dětí se to moc neřeší. Děti mm -hmm. jsou takový, že hlavně, aby to je to bavilo, aby a to znáte sami, aby vás ten sport no, prostě bavil. A potom, když už jsem se dostal do těch do těch juniorů a přišel jsem tu věkovku, tak uh, jak už to bylo vážně a opravdu dostal jsem se tam, do reprezentace a tam už potřeboval být nějaký... Uh, jo, nějaké ta životospráva, nějaký dobrý, hmm. dobrý tréninkový plán, tak jsem uh, hubnul, ale většinou to bylo kolem třeba třech, třech kilo. Nejvíc asi, co jsem kdy hubnul, tak bylo uh, asi v té poslední fázi, tak to bylo kolem pěti, šesti kilo, uh, protože jsem bojoval po tom olympijskou kategorii do 68 kg a v tu dobu jsem vážil třeba 73, ale zase to nebylo jako tuku, ale bylo to víceméně jako svalstvo. A jak to schází, Můžete to nějak rapidně pak schodit těsně teda předtím, nebo si na to fakt dáváš pozor nějakou dobu měsíc třeba před tím se, závodem? strašně se mi osvědčilo uh, kombinace sauny a třeba týden 14 dní před, ale závisí to jako na tom, na tom počtu kil, který hmm. je potřeba schodit. Pak, když je to třeba kolem pěti, tak je lepší nějaká delší příprava, protože hmm. není úplně dobrý uh, nárazově. Pak se je... asi slabý, ne, tak je, Přesně protože ti tak. to udělá tak. neplechu ve všem. <laughs> A když to porovnáme třeba s jinýma bojovýma sportama, například judo mě teď napadá, hmm. tak v judu schazují strašně moc, hmm. ale z jednoho prostého důvodu, nebo v MMA, že, vezme to na MMA, to mi a strašně moc. moc ale zase oni mají jeden zápas. Jo? My hmm. v průběhu té soutěže uh, toho turnaje můžeme mít na těch velkých turnajích, tak já jsem mýval většinou pět nebo šest bojů, hmm. což je potom už strašně moc a táhne se to opravdu třeba od 9 od rána až někdy do 11 do večera. A ten člověk, když by to schodil za ten jeden, dva dny nebo jenom čistě za ten den před tou soutěží, tak je strašně večer. Tak paní. si dojde. Takže většinou. Hmm. Mě to trvalo třeba ten týden, 14 dní, ale, ale tím, že jsem to nedělal často, že to bylo víceméně nárazově, tohleto schazování, většinou to bylo třeba opravdu na si Evropy, na si hmm. světa, kdy se potřebovali trošičku naškatulkovat do těch kategorií, jak jsme byli a potřebovali jsme být třeba v té svojí, tak byla, byla další, další příprava. Ale jako šlo, mi to, šlo mi to víceméně bez potíží, musím říct. No ale zmínil se tady reprezentaci a mistrovství světa. Tak jaký jsou tedy tvoje úspěchy, takový, které si nejvíc vážíš v tom sportu? Dostal jsem se do, do reprezentace a od té doby jsem byl na takovém tom vyšším stupínku a musím, mus, měl jsem velkou příležitost se podívat na ty velké turnaje. Hmm mistrovství Evropy, mistrovství světa a olympijská kvalifikace do Tokia roku 2021, tak to mm -hmm. je asi můj takový vrchol a, a, a nejvíc čeho si vážím. Nevyšlo mi to. Ne, nekvalifikovali jsme se. A, nikdo z té naší party, kteří jsme tam byli, kteří jsme společně trénovali, a bylo to opravdu náročné, protože jsme prošli covidem. Mm. Prošli jsme to touhletou, byla doba, no touhletou dobou, hmm. která byla hodně divná a úplně nikdo moc k tomu asi neměl jako hmm. chuť a ani potom žádný velký přesvědčení. Nicméně tohle jsme překonali a... a potom jsem měl kvalifikaci, která bohužel nevyšla, ale, ale samozřejmě je to, je to strašně velká zkušenost do toho života. Hmm. Já když se takhle překlopím, co to bylo pro tebe za období ta kvalifikace? Už jsi chodil na vejšku, nebo se to tam všechno tak lámalo a jestli jsi pokračoval dál s vondem, nebo jsi skončil? Nebo No, to mě taky zajímalo, protože teď už teda vlastně nevím, jak na tom seš ty, jestli to furt děláš nějak rekreač nebo furt nějaký úrovni vrcholový? Teď už jsem vysloužil reprezentant. <laughs> Stále pořád mě to baví. Pořád mě ten sport hmm. baví. Nikdy ho neopustím, to to vím, ale už nejsem na úrovni reprezentace, už nejsem v národě, už se tomu věnuju, trénu. Studu i trenér tady u nás na fakultě, takže mi to jde ruku v ruce, ale to období uh, bylo náročný. Hmm. Bylo nároční. už jsem byl na vysoké škole. Ani ne, tak z hlediska učení, jako takového. Já si myslím, že tímhle jsem vždycky tak nějak proplouval. Jsi hmm. to opělný a pro... chytrý dítě, jo? <laughs> <laughs> Ne, ale... ale, ale nějak ale, jsem, zládul, ale nějak to. jsem to zvládl. Já jsem měl i individuální studijní plán načiž jako Děkuju fakultě, že mi s tím vyhověli. Ale ta doba byla divná. A vzpomenete si asi úplně stejně, protože v té první volně nikdo nic moc netušil. Nikdo nevěděl. <laughs> tak, a to ty už si byl na vešce. Já už jsem byl na vysoké škole. přesně. Tak, no. tak to ty taky ne, byste ve střední Ne, mlučí. on je Aha. Já jsem o rok víš, ale o rok rok No, takže vlastně jste stejný ročníku. Teď už Teď jakoby, méně. jo, Teď jakoby, jsem ho dohnala. <laughs> a potom už se to tak jako lámalo a v té druhé vlně, kdy, která byla podle mě jako nejpřísnější přece, jestli hmm. si vzpomínám, tak byly zavřený všechny sportoviště, nemohli jsme Je. nikam, nemohli jsme trénovat a my jsme trénovali, vždycky jsme museli žádat o výjimky no, na, na národní sportovní agenturu, což bylo strašně jako šílený, protože nikdo nikdy nevěděl jak to dopadlo. Jestli a v tu dobu jediné, co fungovalo, tak bylo Nymburg sportovní centrum Nymburk, mm -hmm. kde jsme měli základnu, kam jsme jezdili a trénovali jsme tam skoro furt, takže my jsme trénovali, když jsme dostali tu výjimku, tak jsme trénovali třeba od neděle, kdy jsme najížděli až do soboty. Hm. Sobota jsme vodili domů. Sobota, neděle, volno, a znova, a znova, a znova. Ale trénovali jsme ve čtyřech lidech. Hmm. V prázdném Nimburku. A být furt v těch stejných čtyřech lidech v prázdném Nimburku asi hustá zkušenost. Celkové, celkové vyčerpávající zkušenost. Ale jak vypadají takovéhle tréninky? Co jste tam vlastně dělali? Fakt jste jenom bojovali, nebo máte jinou přípravu posilovnu? Záleží Záleží, co to bylo za typ tréninku a záleží zase na tom období, protože třeba ta ta, ta kvalifikace byla v květnu. A v dubnu předtím bylo ještě mistrovství Evropy. Všechny tyhle hmm. ty turnaje byly, byly přeloženy. V podstatě to se mělo udít roku 2020, kdy měla být i Olympiáda, ale tím, jak to bylo přeložené, tak to tak nějak všechno se napasovalo víceméně jako v krátkém časovém úseku. A byly tam teda dva, dva tyhle ty důležitý důležité turnaje A, a záleželo na tom období. My jsme v tomhle stylu trénovali někdy od. Uh, listopadu prosince mám hmm. pocit asi prosince a naše tréninky, jednak jako samozřejmě ta specifická speciální příprava taekwonda hmm. jako takovýho, hmm. máme i kondiční, měli jsme posilovnu, měli jsme atletické tréninky, když to šlo, uh, je to, je, to, je to rozmanitý, ale opravdu záleží asi na tom, ne asi, určitě záleží na tom období, ve kterém jsme se zrovna, zrovna nacházeli. Většinou, když jsme byli právě v tom Nemburku, tak bývali dva až dva nebo jeden, třeba tři dny po dvou tréninzích, hmm. jeden den, jeden trénink a tak dále. Jo. Já když se vrátím uh, zpátky, ty si, nejsi z Prahy předpokládám, takže když není, ty jsi... ty tak si, právě nevím. Můžete hádat. Můžete hádat, odkud počkej, pocházím. Počkej, tak to budeme hádat, ještě vydrž <laughs> otázku. No, Morava to plně nebude, to nemáš přízvuk. Někdy že ze severu. to daleko, ale Fakt jo. ze severu... Ne, Morava to není, ale jste docela blízko Moravy. <laughs> to zemák já nemám. Marie, tak já nevím. Jaký <laughs> frídek místek. Ne. To je moráva moc? Budějce, kolem Na druhou Budějice. stranu, no, ale budějce jsou blízko. Jsou blízko. Je to Vysočina. A z Vysočiny. Vidíš, tam jsem teď byla, já byla v Blansku zrovna. A. To je kolem Vysočiny, tam tak jako to... Nevím. Jo, ne? To asi úplně si myslím, že ne. Jo, jo, to je úplně tam nějak, jako no to. Brno není Vysočina. Já vím, ale tak je to tam. Střih, střih. A tak si dáme testík. Pocházím z Pelřimova. To já vůbec nevím, no. no ale to jsou dobrý, tak teď jsme se Mesto úplně... Město rekordů. Ne, já ti říkám, že... Ale Pelřimov jako vím, ale no, já ne. nevím, kde to je. Máme takovou písničku. Vůbec. Tak u čeho to je, prosím? Máme takovou písničku. Na no ty na Vysočině. tak se v ní Pelřimov. To je město, měst. Pelřimov. Křižovatka cest. Pelřimov. A odkud to je tahle hudba? Je... Kdy si dávno někdo složil? Aha, já měl, že to je to jen. Jen. nějaký jako rapper, nějaký, ne. že to tak znělo docela. To je, docela... Aha. to je náš maloměstský song. Tak u ten v teda je u nějaký? Lumpolce, u dálnice. Tak jo, ale necháme je to, to by... Je to na poli cesty mezi Prahou a Brnem, tak bych to asi uzavřel. No vidíš, no, no, tak to jsem nebyla tak daleko. Tak <laughs> přestaňme, měj tu otázku. No asi jenom hodinu a 20 minut a 120 kilometrů, jinak si byla Robin to, se teď fakt se stydím. Ale já, ty jsi vtipná, ale já teď zase nevím tu otázku, že jo? Ne, vy jste byli ve čtyřech, jste trénovali, takže jak vlastně jsi došel tady do té skupiny a jestli si přišel až s vejškou, že jsi změnil třeba trenéra, nebo už jsi se v té reprezentaci pohyboval díl a tím pádem už si na to byl zvyklej? Nebo jestli si měnil trenéra, když jsi šel do Prahy, nebo jak to bylo? Já jsem... Trenéra vyloženě neměnil, já mám pořád toho stejného mm -hmm. klubového trenéra, za kterého jsem strašně rád, protože on byl ten, který byl se mnou od samého počátku. Já jsem začínal s Taekwondem, když mi bylo 6 nebo 7 let a tak to je takový to období i přes pubertu, kdy prostě ten trenér je i nějakým vaším druhým tátou mm -hmm. nebo prostě člověkem, který vidí ten váš vývoj. A potom, když jsem se dostal do té reprezentace, tak jsem prošel asi třema třema hlavníma trenérama um, i zahraničíma. Um, v konečné fázi nás trénoval do posud trenér Viktor Jankovský, který přešel potom ze své sportovní kariéry právě na, na trenérskou. Mm. Takže um, nikdy jsem jako vyloženě neměnil. Ani když jsem byl tady v Praze, většinou jsem se snažil zpátky dojíždět jo. k nám, do našeho klubu, protože um, mě tam bavila ta naše atmosféra. Hmm, my jsme v hmm. okolo sebe měli strašně, strašně skvělou partu, kdy jsme se navzájem jako nejenom podporovali, ale, ale my jsme mezi sebou fakt jako bojovali, ale v dobrém slova smyslu. A tyhle ty způsoby, když jako dva mezi sebou bojují, ale vlastně mají se rádi, jsou kamarádi, hmm. tak jsou strašně důležitý. Hele, a je tohle převážně spíš mužský sport, nebo jsou tam teda i holky nějaké? Co byste mysleli? Co byste si řekli? No tak ty bych, že vylož, převážně tam budou muži teda. Ale na druhou stranu, jestli to je podobný karate, tak to je tak půl na půl, tak těžko říct. Já nevím, já znám jednu holčinu, co dělá taekwondo nebo dělala. Že to je takže, víc tři, jako půl... Takže znám jako asi dva jestli to seš ty a ta holčina. No že já teď jenom řekla, tebe, že, takže... jsou to, že to je půl na půl. Když bychom to vzali na Českou republiku, tak bych to řekl, že je to holčičí sport. Fakt jo. Máme daleko lepší výsledky uh, v holkách než mm -hmm. uh, v mužích a... Mm, u mě doma v Peřemově máme taky víc holek než Aha. kluků. Je to zajímavý, Je to zajímavý, nevím, čím to je. Mm, není to, že by holky měly jako asi větší předpoklady, samozřejmě mají nějaký, nějaký předpoklady z hlediska flexibility nebo cokoliv. Mm -hmm. Ale ne, nevím. i v reprezentaci máme víc holek než, než kluků a mají mm. daleko lepší výsledky než kluci. Je to no, asi. Vidíš to těžší v těch, nebo nechci říkat, že to je těžší, to je takový a tak třeba ty kluci jako specializují na jiný sporty, jo? Já si myslím, že ty bylo spíš to MMA a takovýhle ten box. No to, to taky, ale že jako máme prostě fotbalisty, hmm. hokejisty, víš, jako tady ty víc týmových sportů. Já si myslím, že to je generačně, protože teď máme juniory, hmm kluky, kterých je daleko víc, než bylo nás, kteří jsme byli v tu dobu jakoby v juniorech. Takže je to asi, asi generačně. Záleží hmm. strašně na té... Ne generačně, ale jo, na no, té na tý určitý věk. skupině. No. Hele, Honzíko, mě by ještě zajímalo, jaký ty seš jako trenér. Máš třeba nějaké nedostatky, co vidíš teda u svých trenérů a snažíš se je právě zlepšit v tom svém trénování, a hmm. anebo... Nebo jsi spokojený a snažíš se předávat ty, tvoje, ty svoje podnat, poznatky z minulých uh, trenérů jako pro ty další? Já si myslím, že žádný trenér nemůže být spokojený nebo spokojený. Nemůže zůstat na takovém jednom stupinku. Spokojený může být, ale vždycky tam musí být nějaká ta tenze, prostě pořád se vzdělávat a to je, to je podle mě ten hlavní cíl. Musí mít odeřený oči. Hmm. To je hlavní. Mě strašně pomáhá a pomohlo mi i to, že jsem prošel tou, tou, tou sportovní kariérou i tím jako profesionálním hmm. sportem, takže mám do toho díky bohu velký, velký rozhled a vhled. Nebo jedna z toho. Vhled je dobrý slovo. Vhled asi. Jaký jsem trenér, no doufám, že uh, učedlivý. Doufám, že učinlivý. <laughs> Samozřejmě nějaké nedostatky tam, tam jsou. Uh... jako snažíš, máš třeba nějaký nový techniky, které se snažíš jako vyučovat, když to takhle řeknu. Ještě, a jsi ještě si, si uh, nějakou aplikaci ze školy do toho, do no. toho trénování použil, nebo co ti dělá škola. Ty kdy si tím, že jsi vlastně mladý trenér, tam do toho přinášíš i nějakou teda Mladý vhled, když jsme u těch vhledů. Možná to bude ní blbě, ale spoustu věcí a většinu věcí jsem podle mě nevyužil ze školy. Hmm. Neříkám, že škola mi nic nepřinesla, přinesla mi spoustu poznatků, spoustu vzdělání, ale myslím si, že ten náš sport je tak strašně specifický, že se tam spíš promítá ta specifická příprava, hmm. která samozřejmě já koresponduje s tím klasickým tréninkem a s těma metodama. Jo, samozřejmě styly vedení a tyhle ty věci, tak asi jo, ale, ale tím, že ten sport je opravdu specifický, tak tím, že máme s tím my, co jsme sportovali a co jsme se tomu věnovali, nějaké zkušenosti, tak se tam snažíme jakoby napasovat ty, ty svoje věci, které víme, že fungují. A ono se to strašně prolíná i jako s naší, ne s naší, ale s, tou, s tím světem a s tím, jak se vyvíjí celá, celá ta sféra toho tekvora. Protože já jsem prošel přes třeba čtyři, čtyři styly. A třeba 6 až 8 změn pravidel, které strašně moc ovlivnili ten styl. Mm -hmm. Dřív se bojovalo víceméně jako silově, hodně silově, mm -hmm. kopalo se spíš ze zadní nohy. Potom jsme se dostali do fáze, kdy jsme kopali jenom z přední nohy, ta noha mohla být jakž tak vzduchu, takže všichni vymýšleli takový ty kráce, najednou začali mít výhodu ty, kteří byli dlouhý, protože hmm. nikoho nepustili si k sobě. A dneska i tím, že změnili pravidla, jsou tam víc obodovaný ty otočky, jsou tam nějaký pravidla, jak dlouho můžeme držet tu nohu ve vzduchu, kolik můžeme udělat po hmm. dopředu, dozadu. dozadu, zadu, nebo dopředu, tak zase to změnilo a je to víc dynamický. Takže tam se strašně odvíjí a, a já nevím, jak to říct česky ale ovlivňuje ovlivňuje že ten ten já se říct influenci napadli mě influence influenceři tak ten trénink je ovlivněný i tím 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 stylem toho světového taekwona jako hmm. takový. Takže kdyby se rozhodoval znova kam půjdeš na vysokou školu šel bys jinam? Těžká otázka. Těžká no. otázka, strašně těžká otázka. Že mně se zdá, že se teď tady v té naší školní sféře spíš jako směřuješ jinam, než do přímo Když toho. Akademický senátor, angažuješ se tady v těch vyšších sférách. Tak jestli... Hodně cestuješ si... a už takový pro profakultní, tak, tak jestli by si... v ní, no, tak jestli by si teď stej... hyperaktivní, ne? No. ne. <laughs> tak jestli bys si teď vybral třeba malinko jiný směr a nebo bys, bys to neměnil, šel zase na toho konečáka, tak... šel bys. A nebo jenom jiný obor třeba. Nikdy bych neopustil sport. Hmm. A i to, co dělám, čemu se věnuju teď víc, než tomu bylo dřív, uh, což je mezinárodní prostředí, mm -hmm. uh, mezinárodní vztahy hlavně a, a, a zahraničí, tak pořád je to okolo sportu. Je to Erasmus, mm -hmm. uh, sport hlavně, sportovní projekty, takže nikdy bych nikdy bych neodešel z toho sportovního prostředí. Je to strašně těžká otázka, na kterou asi upřímně neumím odpovědět. Mm -hmm. Ono tak... se tam bije osobní Osobní hm, láska třeba k tomu sportu, hmm. která tam pořád je, která taky jako nikdy nevymizí, prostě když něco začnete a máte to rádi, tak se tomu chcete věnovat pořád, ale pak se tam prolíná i, i takový ten životní směr nebo budoucí nějaký povolání, čemu asi věříte víc. Hmm. A nebo který vás v tuhle tu chvíli víc zajímá. A jak jsem uh, na tom teď ty? Jak jsem na tom teď já? Hmm. Z hlediska čeho, o, teda Z toho budoucího zaměření. Co teď, teď momentálně víc zajímá? Spíš ten sport, anebo spíš bys chtěl dělat teď nějaký ty no, mezinárodní, Jakou no, politiku? politiku jestli se budeš třeba potom na magistra hlásit uh, na něco sportovního zase, anebo bys chtěl nějakou <laughs> <nebo> sociologickou <laughs> to... sféru tady tu, jestli bys uh, chtěl taky rozšířit obzory. Včera jsem absolvoval přijímací zkoušky na sportovní management. Já jsem na si pokulku, říkala, že? Na magisterský studium. Uh, absolvoval jsem teda i na, na aplikovaný sportovní vědy. Uvidíme, co z toho vyjde, ale přikláním se víc ke sportovním managementu. Uh -huh. Chtěl bych se věnovat teď tomu mezinárodním prostředí. Uh, koresponduje to asi i s tím, že mě baví cestování, strašně rád cestuju a tohle je víceméně spojení toho, že se zajímám o nějakou jako, jeho politiku a tyhle ty, tyhle ty trošičku politické hmm. věci i třeba přes historii. Ale momentálně mě strašně baví prostředí uh, mládežnického sportu na evropské úrovni. Věnuju se věnuju se tomhle tématu i v, v, v rámci jedné takové největší evropské mládežnické neziskový organizace. Hmm. Uh, a chtěl bych se tomu věnovat dál. No tak nám pověz, čemu se teda věnuješ a jestli to i koresponduje se školou, jestli tě někam vysílají třeba, nebo co děláš ve škole, věnuješ se zahraničním studentům a tak, tak nám to rozveď trošičku. To je škoda. velký téma, no. Tak... je to obrovský téma, uhum. a, ale spojuje to jedno, jedno slovo. FTVS. se. FTV se mi dalo opravdu takový ten rozhled a, a strašně mě to jakoby někam nasměrovalo. Mm -hmm. Protože myslím si, že nebejt toho, že jsem šel sem a k nám na Foucaultu, tak by se nic z nestalo. Mm -hmm. A ono to tak, je to asi jako život, si myslím, že, že každýho z nás čeká nějaká životní cesta a, a já jsem takový, že se nebojím asi do něčeho zariskovat, mm -hmm. nebojím mm -hmm. se do něčeho ponořit, i když v tom třeba z začátku nevidím nějaké jako budoucnost, ale vždycky to zkusím. Vždycky mě baví jako objevovat a zkoušet. Rád se házíš do vody. Rád se házím do vody. to je za mě ale mě hrozně Nemám rád teda studenou vodu, ale rád se... A pak teprve se učíš vlastně v tom plavat. Ano, ano, ano. To je pravda. Pěkně řečeno, teda je ti to... No teď mi úplně vypadla ta otázka. O, jsme u těch o, zahraničí. Fakulta, zahraničí. A zahraničí. zahraničí a fakulta, co, co tady děláš, Takže kam tě FTV se nasměřovala? Fakulta byla, byla takový prvopočátek a, a ještě mimo to, že jsem nějak působím tady u nás na fakultě, tak uh, už od malička už od malička jsem docházel na, na doučování angličtiny, mě strašně bavily jazyky, takže <hý> <hý> jsem, jsem se učil anglicky do jedné neziskové organizace u nás doma na malém městě v Palářímovi. A tam působí dobrovolníci, kteří jsou vždycky třeba na rok u nás v, v té a pomáhají tam s různýma aktivitama, i sportovníma, jsou, jsou normálně ze zahraničí. A tam mi to nějak trošičku začalo, když jsem se dostal blíž k Erasmu, a teď všichni si možná pod slovem Erasmus představíme takový ten jenom univerzitní, kdy hmm. někam vycestujeme na půl roku nebo na, na, na rok, na dva semestry. A ono Erasmus pod sebou má nebo zahrnuje spoustu moc věcí. Strašně moc věcí. Čili ty jsi na Erasmu nebyl, ale věnuješ se tomu tématu, tomu Erasmu jo. z jiného hlediska. Jo, já jsem nebyl na univerzitním Erasmu, mm -hmm. ale mám za sebou spoustu, spoustu, spoustu. Projektů, výměn mládeže, různých školení a tak dále. Takže to pozadí tam, tam furt je. Je to furt jako Erasmus, je to jedna, mm -hmm. jeden směr, ale není to ten univerzitní. Takže jsi nebyl třeba na půl roku někde, ale byl jsi třeba na 14 dní někde vyměněný. Vyměněný, vyměnili jsme <laughs> si maminky. A, <laughs> přesně tak, přesně tak, přesně tak. Více to, co jsem absolvoval já, tak je víc zaměřený na. Uh, vždycky je to stažený na nějaký téma. Mm -hmm. Téma sportu, téma kultury, téma. Uh, angažovanosti, participaci mládeže a tak dál. Jo, ten ten univerzitní Erasmus je, že studujete uh, v jiném státě? v hmm. jiné zemi. M, poznáváte, ale celkově jako Erasmus pod sebou nebo co, co, co v čem nám pomáhá Erasmus, tak jsou jazyky, nějaký osamostatnění se hmm. studium formální, neformální vzdělávání, což přináší třeba i ten univerzitní. Takže univerzitní ne, ale, ale jinak. jinak no, Čili k, tý, k tomu Erasmus se dostal díky naší fakultě a ty, ty vlastně zastupuješ? A to už tam byl dřív. K Erasmusem se dostal díky hodině H, ve v který právě, do který jsem docházel. A to byla na to... jazykovka, promiň? Nebo... Ne, to je nezisková organizace, která uh, vede uh, Projekty pod Erasmem, mládežnické projekty poskytuje vzdělávání, poskytuje formální a neformální hlavně vzdělávání. Má pod sebou i jako Infocentrum mládeže. Hmm. A tím, že oni hostí, hostí každý rok ty, ty dobrovolníky, kteří jsou dnes v dnesní době už v rámci Evropského sboru Solidarit, což je. Uh, taková odnož pod zase Erasmem, mm -hmm. která nám Jasně. povoluje strávit až 12 měsíců uh, kdekoliv, více než kdekoliv na světě, v jakýkoliv organizaci, uh, dobrovolničit mm -hmm. za mm, a peníze a za proplacení těch jakoby nákladů a videů, což se nám jako pomáhá v tom našem životě, tak uh, díky tomhle jsem se dostal k tomu Erasmu, protože oni jednak uh, pořádali mezinárodní výměny mládeže mm -hmm. a jednak se jich i účastnili v rámci dalších jako organizací napříč Evropou a v té době já jsem začínal jako účastník, mm -hmm. uh, strašně mě to Bavilo, strašně je to chytlo, protože my jsme měli spoustu projektů a, a výměn mládeže ve Španělsku. Mm -hmm. Pláž, moře, dobrý jídlo, kamarádi. Takže ty tam jedeš, dobrovolničíš tam, něco tam teda pro ně jakoby uděláš a oni ti platí tu cestu taky, a všechno. Taky, taky. A ty výměny mládeže, ty mládežnické, tak jsou projekty, kdy vycestuje uh, národní nebo jedna skupinka mladých lidí třeba z té země v pět, v pět lidí plus jeden vedoucí Všichni se sejdou na jednom místě. může tam být třeba až pět, až šest zemí Aha. a jeden až dva týdny pracují na nějakém tématu, na nějakém projektu a jsou tam jako pohybové aktivity, jsou tam vzdělávací aktivity, různé prezentace a vždycky je to zaměření na ten jeden nějaký, na ten topik, nějaký mm -hmm. prostě nějaký to obsah tém. na nějaký téma. <laughs> <laughs> a, a, a je to strašně, strašně fajn, protože m, spoustu lidí má třeba jako problém Nebo potíž mluvit v nějakým cizím jazyce, ne. nebo úplně, jo. A já jsem tam měl úplně stejně. A potom, čím víc toho máte za sebou, a čím víc toho absolvujete, tak vlastně zjistíte, že to není za takový problém. A že vůbec že to je stejné. strašně fajn. Hmm. A teď si udě, uděláte například i e, jako skupinku kamarádů ze zahraničí, což my jsme měli a máme do teďka. A Aha. ono to trvá už třeba, e, kolik mě je? 24, tak to může trvat třeba 8 let a s, furt se scházíme a scházíme se i mimo ty projekty teď už. Aha, tak to je hezký. Takže je to, je to, strašně fajn v tomhle tom. Takže ty se z toho účastnil jako aktivně a teď no, i, i, pořádáš tyhle A ty teď už jsem se dostal i do té fáze, kdy mám za sebou jako realizaci projektu. Hmm. ten projekt, ta projektová cesta začíná tím, že vy musíte vymyslet nějaký projekt hmm. nebo nějaký téma, kterým se chcete věnovat. Podáte žádost na, na Evra, Erasmus na Evropskou komisi. Která potom vyhodnotí, jestli jestli vám za to budou uh, přiznány nějaký peníze, jestli jestli vám pomůžou nebo ne. A teď jsem se už dostal do této fáze, kdy uh, vedu uh, pár mm -hmm. projektů, kdy se starám o ten management, ale samozřejmě furt jako jsem rád, když můžu být i jako účast... věd. Otočím, jsem to otočil. účastím <laughs> se školení a občas, občas školím a facilituju uh, právě tyhle projekty. Nedávno jsem právě školil celé jako průběh nebo Erasmus, co vlastně všechno Erasmus zahrnuje. V angličtině všechno, promiň. Jo, anglištině. Anglištině. A děláš to tady uh, přes školu anebo to děláš primárně jakoby, na sebe? Hmm. Nebo ono, i... ono to taky jde, jde ruku v ruce. Tady hmm. na škole uh, taky máme zahraniční studenty, kteří k nám přijíždí hmm. v rámci uh, programu Erasmus, hmm. univerzitního er Erasmu a taky v rámci takzvaných mezinárodních dohod, kdy kdokoliv z kterýkoliv části světa si může v podstatě domluvit, že u nás bych chtěl studovat a může přijet na to studium. A fakulta si dala za cíl, že bych se chtěla věnovat víc studentům nejenom zahraničním, ale samozřejmě i českým, protože ví, že a to víme i my studenti, že když my si pomůžeme navzájem, tak je to daleko lepší a příjemnější, než když tady budeme muset někde hledat jo, učitele jo, jo, a profesory jo, jo. a čekat na jejich jako časy, kdy je dokážeme zastihnout. Takže tady vznikl mimo dalších jako dílčích týmů, mezinárodní studentský tým. A to je skupina nás studentů, kteří se tak nějak snažíme ne starat, ale pomáháme těm zahraničním hmm. studentům. Už od počátku, kdy sem vlastně přijedou, přicestují, tak s nima procházíme zápisem. Uh, snažíme se jim pomoct, třeba když musí vyřídit ISIC, nebo se neumí jako orientovat lítačku, častokrát. Prostě znáte to, když. Jasně. Když, když byli jste na Erasmus? No, já to mám v plánu. Já teda dřív už jako v zahraničí žila, takže to teď jako rozmýšlím, Možná až to magistru, jak z dvě vešky, tak to bude no, teď. Tak výšky. možná můžeš přinést nějakou dobrou praxi tady od nás. Možná hmm. budeš taky jako ryba ve vodě a snažíme se jim pomoct. Takže, hmm. takže věnuju se tomu na fakultě. A věnou se tomu i trošičku jako v jiný čas. No, to mě zajímá takhle z pohledu tvýho. Jak se tady líbí nebo daří uh, těm zahraničním studentům? Mně se někdy zdá, teď to bude znít blbě, ale já třeba jsem na tom ovále a vlastně přesně to je ten problém s tou angličtinou, že spousta hmm. lidí má problém uh, mluvit jiným jazykem a mně se někdy zdá, že ty uh, studenti Erasmus jsou prostě takový odstrčený. Hmm. Jak to vnímáš ty z pohledu? Je to tak? A nebo uh, mají teda tu svoji komunitu a vlastně si tady žijou dobře? Tam strašně záleží, uh, kdo přijede. Kdo přijede ten ten daný hmm. semestr, a strašně záleží, jaká je to národnost. Jo. Hmm. Vy, vy jste na kolejích. No. jo, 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 my tam máme pár. Tak pár občas rozmáku. se tam stane, že třeba Španělové jsou taky hlučnější, když tam jsou na koleji. To jsme uh, měli dole. Jsme jsme Italové, měli když tady máme, tak třeba jsou taky hlučnější, a na, na, například, když sem přijedou z Estonská nebo z Finská, tak jsou taky, že možná moc nevidíte. Hmm. Takže strašně záleží, jaká, jaká parta sem přijede. A řekl bych, že. Se víc pohybují mezi, mezi tou svojí skupinkou těch zahraničních hmm. studentů. Ale tak hm, zapojou se, zapojou se, vím, vím o někteří, kteří jsou jako rádi mezi těma českýma, samozřejmě někteří jsou opravdu jenom rádi mezi těma svýma. Ale to je asi pochopitelný, ale strašně záleží, která skupinka to je. Jinak. Hmm. Ne, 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 Neřekl bych, že jsou asi odstrčený, ale, ale... Je to těžký prostě se zapojit no, do to toho běžného to života. A když se zeptáš někoho, kdo byl na Erasmu, tak ti taky většinou řekne, že se bavil s těma Erasmákama. Jakoby, že se nebo Erasmáci baví... Měsíc no, no, baví se se, no. jakoby se sebou. Ne, nemusí být ze stejné země, ale prostě mají ten stejný osud, ten stejný příběh, prostě jo, jsme na Erasmu, tak se vlastně bavíme víc spolu, A protože ví, že mluvit anglicky, ale jo. přitom... Po mě to, ten jazyk to je největší bariéra tady přesně pro, tak to co řekla Kamča teď to, je, to je přesně hmm. ono všichni máme vlastně jeden společný cíl a problém a všichni no. jsme tady s tím s tím stejným takže to je, to je přesně ono no. hmm, ale naše fakulta tady má vím že tady jsou i nějaký lidi kteří jsou teda mimo Erasmus a jsou tady teda jestli jsem to správně pochopila co mi říkali na stážích vlastně hmm. a pak pro nás pak organizují nějaký věci jak to tady tohle funguje to já jsem teda nikdy moc nějaký, nějaký dobrovolničení hmm. že oni teda můžou mimo ten Erasmus a mimo studium? Máte v tom ale dobrý přehled. Uh, tohle to všechno je pravda a tohle to všechno je možné využít v rámci vysokoškolského studia. Uh -huh. uh, jedna věc je, že můžete odjet na univerzitní Erasmus, druhá věc uh -huh. je, že můžete odjet na uh, právě ty mezi na mezi univerzitní dohody. Pak je možnost taky využít zahraničních stáží, uh -huh. což je skvělá věc, protože je to zase financovaný uh, z Erasmu, uh -huh. z Erasmových uh -huh. peněz a vy si můžete vybrat kteroukoliv organizaci, kterýkoliv třeba, když to vezmeme na naší fakultu a budete studovat tělesnou sport nebo trenéra, tak si můžete vybrat jakýkoliv klub v Evropě třeba i, i dá se to domluvit i mimo Evropu, když jsou tam nějaký ty spolupráce. Ve kterém byste chtěli absolvovat stáž, mm -hmm. zahraniční stáž, kterou si můžete třeba i propsat do, do praxe. Mm -hmm. Protože my jako studenti no. musíme absolvovat praxe mm. uh, ve, ve třetím ročníku. A tohle je možné všechno uznat za, za, za praxe. A ta a stáž je a kratší než ten. Jmen. Ta stáž je, teď uh, nechci kecat, ale myslím si, že je kolem měsíce trvání, většinou si to studenti dávají třeba na léto, kdy hmm. nemají zkoušky, mají už hotové ty zkoušky, hmm. mají čas a volno a dobrý na tom je, že vlastně když vy si domluvíte s tím klubem nebo s tou organizací nebo s tou firmou, že bych vám třeba za to i zaplatila, tak si myslím, že to je strašně fajn je a slušná brigáda mm. a ještě všemu zahraničí. To je asi a dobrý čtvrtá... a ještě jako praxe vlastně. A ještě no. jako praxe, a ještě z mezinárodního prostředí. A ještě jenom na měsíc, když se někdo bojí na tak dlouho. Ale dá se, to, dá se to vyřídit, mám pocit, na dva, na dva měsíce hm. max. Ale zase dá se to nějak opakovat ještě, takže yeah. jako je to příležitost. Čili, zdělám. takže kdybych já měla zájem o stáž, tak jak se to řeší? Musím zajít, řeším to s fakultou nebo sama na sebe? Kdybys měla zájem o stáž, tak uh, jednak můžeš právě užít uh, nás jako studentů, který jsme v mezinárodním studentském týmu. Jak uh, vím, kdo je v tom týmu? Uh -huh. Dostanu se k tomu. Jo, dobře, Anebo výborně. A za, nebo můžeš zajít za uh, fakultní koordinátorkou, což je Hana Sládková, která, se, která má na starosti uh, právě uh, agendu těch, těch zahraničních stáží a výjezdů uh, i v rámci mezi, mezinárodních uh, jako výjezdů. Ale uh, ty studenti, kteří jsou v mezinárodním studentském týmu, tak jsou otevřeni nejenom... Zahrančím, ale samozřejmě i těm českým. A mají takovou speciální místnost tady u nás na fakultě, mm -hmm. která se jmenuje Student Point. Ano. Slyšeli jste o Student Pointu! Ano. Kolky? Ano, Ano, kapitán. A jak často chodíte do Student Pointu? No, nechodí na kafe. Nechodíte. No, na kafe, no, nebo když máme nějakou službu. Já mám tu. Takhle já si myslím, že tam je největší problém, že sami řekni, jestli tam teda chodí nějaký lidi, protože já jsem tam moc lidí přijít nevěděla. A mně se zdá, že spousta studentů o tom ani neví, že tady tahle možnost je. Víš? Já jsem tam dneska viděl dvě slečny. Aha. Jedna se jmenová Julia a druhá Kamča. A, jo, a slečny už věděli, kam, kam jdou a šli na jistotu. Šli do student pointu. Sice nešli úplně s uh, nějakým dotazem, ale to je jedno. Ale věděli, kde je student point. Uh, chodí tam za hra... Jak funguje student point? Tak no. student point <laughs> tak. je... Vlastně taková, a teď apeluji na všechny, aby, aby poslouchali a, a využili toho, protože podle mě je to strašně fajn věc. Když tak student point je u hubu. Ano, student point je u hubu naproti studijnímu oddělení. Mm -hmm. uh, je to takový, s, s, taková studijní chodba. A proč vznikl a co to je? Vznikl s cílem jednak asi trošku odlehčit studijnímu oddělení, ale hlavně pomoct studentům, mm. když mají nějaký problém, nějaký dotaz. Cokoliv, co by chtěli řešit, i třeba se studijním oddělením, ale nechtějí úplně na studijním oddělení. Což asi víme, víme, že jsou tam občas fronty, že se tam čeká, než se ty agendy a ty důležité věci vyřídí, to což je chápeme. Jednoduchý. A občas se a, nedozvíš to, co by se naučit. A se, občas se nedozvíš ano, a musíš si to stejně najít. Tak od toho vznikl Student Point, kdy uh, s cílem, nebo s takovým motem, studenti studentům chtějí mm. pomáhat a chtějí předávat zkušenosti. A chtějí nějak do cíly toho, aby tady bylo fakt jako fajn prostředí, abychom si my studenti právě předávali ty zkušenosti, no. protože podle mě tohle je, ne třeba nejdůležitější mm. věc. A jsou tam otevírací hodiny, tak. který jsou, možná se budou měnit, já to nechci, já to nechci říkat, ale, ale určitě jsou na webových stránkách. Teď do téhle doby je to pondělí a čtvrtek, vždycky od jedné do čtyř jenom, hodin. Ne pondělí a čtvrtek, jenom pondělí a čtvrtek pondělí a čtvrtek. Pondělí plus čtvrtek. Jo, jo. Dva, dny, dva, dny, dny. dva dny v týdnu. Když se to je otevřeno, ale opravdu najdete to najdete to na webových najdete. stránkách fakulty, nebo případně na Instagramu a kdekoliv, kdekoliv jinde. A vždycky tam je student, několik třeba i víc, kteří jsou starší, jsou ze staršího ročníku a jsou vždycky připraveni pomoct s čímkoliv. Můžete se jich zeptat a když budete chtít přijít jenom třeba, nevím. Na kafe, nebo si jenom hmm. popovídat, nebo se něco dozvědět, nebo naopak hm, i vy nám něco říct, nebo třeba se i učit, jo, to je jedno, tak můžete přijít a, a kdykoliv uh, můžete využít ten prostor, který tady na fakultě je. Ještě, jak si Julčo správně no. říkala, tak je uh, vedle habu, takže to je no. taková ta dlouhá chodba, když bychom šli k habu a je skoro, skoro na konci té chodby po levé straně, když mm -hmm. koukáme směrem na HAP a na P6. Jo. Přišel jsi s tímhle nápadem, podílel jsi nějak na uh, výstavě toho student pointu, nebo to už bylo... Víš, mi tak říkáš, že jsi jako, jestli Podělal to třeba se byl trochu aktivně tvůj nápad. Na <laughs> <laughs> jestli <na> tam založení. <laughs> jestli studenty to napadlo, nebo teda fakultu přímo, a... že by tohle bylo dobrý tady mít. Myslím si, že to byla, že to byla taková souhra studentů a, a vedení fakulty, hmm. kdy přišel tenhle ten nápad. Teď opravdu nevím, odkud to přišlo, nechci ani jednomu jako hmm. uškodit, hmm. ale vím, že to byla souhra, protože protože jsme na tom od začátku pracovali i my, studenti, právě toho mezinárodního studentského týmu. A byl jsi u základu, jo? Byl jsem u základu. Byl jsem u základu. <laughs> úplně od začátku. V, ří, v, ří, v říjnu, říjnu tohohle roku to budou dva roky od té doby, co jsme otevřeli. No, vidíš, to, že to není úplně dlouho a chodí tam teda ty studenti? nebo... Přesně, no. To mě zajímá, jestli tam je nějaká uh, návštěvnost. Nebo se zlepšuje, aspoň. jestli ty si tam seš. Uh, <laughs> chodí k nám, chodí k nám uh, samozřejmě v obě dvě skupiny studentů uh, víc teda zahraniční, mm -hmm. protože si myslím, že je to taková us, uší, us, u, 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 užší, už, Užší, ne, ne, ne. už, už, užší už, už, no, uší, už, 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 uší. už, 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 tak dobrý, tak už, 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 už. už. Takže užší. Užší, uh, skupina studentů, kteří právě, Dobře, rozumíme. Víte, co chceme říct. Dávali jste na začátku šel pčí šest štrosáčaty. Tak umíš to? Strskr, prskkrk. Ne blbě. Str <těk> blbě. A nikomu to nejde, řekni vyperoxidovaný. Je to povídání prostě nejde. Řekni vyperoxidovaný. Vyperoxidovaný. Sakra. Dobře, řekni. To je Dobře. první Dobře. co to umí říct. Dobře. A šel pštros, s pštrosicí a čtyřmi pštrosáčatky na pštrosí procházku. Ne, ale umím 333 stříbrných střek a 333 kalopřes 333 stříbrných ne, ne, Šel pštros, pštrosicí a pštrosáčatky. No, blbě. No, a teď ty. <laughs> ne, ne, Pojďte, nejde nejde dáme nejde si, nejde. si da, ano, a dáme si teď takový odlehčení, jo, půjdeme jeden. Já to umím, ale já jsem dobrá na ty jazyky. Teď řada na tobě, abychom odlehčili těm malým. Jo, jo, jo. Uh, Nejperspektivnější. No, tak Já to se do toho úplně easy, jak nic. Nejperspektivnější. Nejperspektivnější. Mm. Nejperspektivnější. Teď ty pštrosladčáta. Pštrosáčata, šel pštrosící a čtyřmi pštrosáčaty pštrosí ulici. Takhle, my už jeden třetí podcast, my jsme docela rozmluveni. Kmotře pepře, nepřepepři toho vepře. Kmotře pepře, nepřepepři toho vepře. tak, pepře, to bylo pepře. dobře. A máme. máme, uh, tera. máme mediální pauzu. Můžou si sebou. to zkusit taky posluchači. Určitě, já, já, bych to nazval. Uh, Ještě od poklopu ke poklopu ke tohle nebudu říkat. Od poklopu ke popoku. Ne, tohle je nejhorší, on si to nezdá, ale to nedám. Kukoplop. Víte co, dobře. A, já bych k, to nazval vstávat a cvičit s námi. Vždy a všude. Jo, ano. Přesně. Pojďte si tady zacvičit jazykolami. Je to, je to bomba. <rý> o, no tak když Abychom se ztratili zpátky k Dobře, ano, a student s teda. pauza. Akorát bych poprosil o připomenutí trošku. ale já vím, no, řešili jsme tyhle profakultní věci. Student point podle mě jsme ho docela už probrali. Ano, já Takže bych. Pojďte, pojďme se chodit do Student Pointu. Ano, ano. chodit a do Student Pointu. Kdykoliv, kdokoliv bude mít jakoukoliv otázku, a tak jako není nic lehčího, podle mě, než napsat. Komukoliv, kdo je na té fakultě, jo, kdo se, se tam pohybuje, to jste vyholky, to jsou studenti z toho mezinárodního, ale samozřejmě i dalších studentských hmm. týmů, nebo kdokoliv, kdo je vlastně starší než vy a třeba ho znáte. Který kdo bude už znát zase další lidi, jo. tak si myslím, že v dnešní době už není nic lehčího, než prostě napsat a zeptat. Ještě zeptat. mě k tomu hmm. teda zajímá. Co studenti, který tady chtějí studovat, hmm. mají takhle možnost zajít do Student Pointu, nebo kontaktovat je nějaký online centrum? Nějaký si, online poradce, co to by je, fungoval pro studenty, co by takhle něco chtěl vědět, protože z mých zkušeností není někdy úplně uh, nejideálnější volat na strojní oddělení, právě jak řekla Kamča, někdy se tam prostě nedozvíš, co to by, se by Víš co, Je den otevřených dveří určitě pro ty budoucí studenty, ale jestli bych se hmm. chtěl třeba podívat na tu fakultu nikdy mimo to, nebo že jim to nevyjde. A nebo nějaké otázky takhle. přímo na ty studenty. Je i nějaký centrum, kde by tohle mohli zjistit? Je to skvělý nápad, centrum není. Centrum pomoci. C centrum pomoci bohužel, bohužel není. Teď nějaký dlouhodobý koncept. Celý univerzity Karlovy je pracovat hodně s mentorama a s tutorama, hmm. m kteří na těch fakultách budou jako takový ty starší, zkušenější a budou pomáhat vždycky těm ročníkům pod nimi, nebo budou nějak pomáhat hmm. těm lidem, kteří jsou ze stejného oboru, což uh, my jsme u nás na fakultě zavedli minulý rok poprvé. Poprvé víceméně víc do detailu, kdy uh, jsme založili i, i skupiny ročníkový a, a oborový uh, pro prváky, kteří teď končí první ročník hmm. a ke každému tomu studijnímu programu byly přiřazení uh, dva až tři mentoři, kteří jim byli kdykoliv jako po, po, k pomoci, poradit Aha. a tak dál. A tohle je takový dlouhodobý koncept, takže myslím si, že do nějaký, do nějaký míry tohle to nám vyřeší i, i, i takovou tu helplinku. Hmm. Uh, bylo by to asi fajn, na druhou stranu si myslím, že je to věc, která... To asi časem přijde, když uh, uh, Možná to přijde, ale je tam nějaký jako i osobní prostor všech z nás a mm. myslím si, že je příjemnější tomu člověkovi, nebo za mě třeba, nevím, jak to vidíte vy, ale já bych radši někomu napsal nebo aspoň napsal jestli si nemůžeme zavolat třeba přímo hmm. s tím člověkem, než volat někam na nějakou helplinku. Je hmm. ta helplinka přijde hmm. taková... Ano, neosobní. možná no. toto, ale je to takový neosobní. Nebře. Takže spíš bych byl rád, kdyby to fungovalo na té osobní rovině, hmm. než na nějaký... Jako oficiální Oficiální, to mi mezi hmm. ty studenty prostě nejde. Já jsem rád, když, když, když se s kýmkoliv bavím, a, hmm. protože pro mě jako jsou všichni... Uh, je to důležitý, jo? jsou inspirativní, takže na tomhle ty studenti fungovali. tohle je ten studentský hmm. přístup, který bychom měli mít všichni. Hele, pojď se podívat uh, na tvoji další funkci. Přesně. Trošku ze zhora, ty to vidíš ještě jako z té vyšší sféry a to je ten akademický senát a tvoje funkce senátora. Jak ses k tomu dostal a co to obnáší? A kdo se tam může dostat? Já děkuji já, já všem, kteří mi pomohli a kteří mě uh, zvolili. Hmm. A už když uh, jste mě volili? Doufám, že jste mě volili. Okay. Jo, <laughs> pamatuju rozhodně. Si, vím, pamatuju si, že byla. jsem vás lámal čokoládu na poslední chvíli, podle mě, ale to vůbec nevadí. Akademický senát je jeden mm. z. Uh, Yeah. <laughs> a je a jsme u toho. A kdy byly toho. ty volby a co jsme to měli jako dělat. A Mě jsme tyhle u toho. data absolutně unikají, a uh, já, já si to si to pamatuju docela dobře. Bylo to minulý rok no. listopad. je už minulý rok. Hmm. No, tak vidíš. No, tak to a funkční období nebolelo. začalo tento rok v únoru. A. Mně. Uh, čerstvý nám, senátor. Nám, nám. Ale já to vysvětlím, dostaneme se k tomu. Hmm. Uh, co funguje na Univerzitě Karlově a na jednotlivých fakultách, tak jsou takzvané senáty. Fakultní senáty uh -huh. a univerzitní senát. Fakultní jo. senáty má každá fakulta a je to orgán, který je složen z akademiků a studentů. A tyhle ty lidi se podílí na uh, schvalování, rozhodování, uh, předkládají různé návrhy na usnesení, na změny a tak dál. To stejný je na té univerzitní uh -huh. úrovni, akorát tam je za každou fakultu volen uh, voleni dva studenti a dva akademici. A probíhají regulární volby, ty probíhají jak do univerzitního velkého senátu, tak do fakultních malých senátů. Jsou vždycky ty volby přímo na fakultách a rozhoduje se, volí se jenom ty lidi na té, na té fakultě. Stejně tak volit můžou lidi, studenti, kteří jsou z té z z dané fakulty. Uh -huh. Takže je to prostě demokratický výběr, no, demokratický způsob. Ty volby jsou vždycky vyhlášený a jednotliví kandidáti můžou mít kampaň, nemusí, hmm. je to čistě na nich, jak budu oslovat třeba svý... A ty jsi měl kampaň? Voč. Já jsem měl kampaň. Myslím si, že si tady hodně lidí pamatuje. Měl jsem takovou, snažil jsem se být kreativní, snažil jsem se to asi trošku, se, trošku osobně, osobně oslovat. Pamatuju si, že jsem rozdával čokolády tak mě si tři dny mě ráno před, před Počkej. budou a zlepšoval jsem den všem, já vím, ale kteří já v tu nedostala. dobu šli 7.30 třeba jo. do školy. Já jsem tě tam potkala, ale já jí nedostala. Jak a víš to? co? Proto nemáš hlas. Já chtěla, já miluju čokoládu. Víc jsem jí měl a chtěla. No, se. dostal jí kolega vedle mě a stopro a já ji nemám. No to, není to bych si pamatovala. To, to, bych to, bych, si pamatovala. to bych já neudělal. Ale tak zase na druhou stranu, ještě nevznali, já jsem viděl, že jsi přišla z běhu. Jo, tak. A nechtěl jsem úplně, aby víš, aby si, nějakou, aby si zdala nějakou zdravou snídani, plnohodnotou, jílkoviny a nejenom ty rychlí sakrady. Ty jsi to dobře se no, přesně, vlastně, přesně tak, přesně tuky, čokoláda není úplně. No je to super potravina. Nahodou. Já jenom hořká a ne milka, asi řekla bych. Tak já jsem na milku. Tak zase špatně. Tak ale to vůbec, to můžeš vlastně být ráda. Vlastně, všichni už se to tak... Zůstaňme u senátu, dobře. No. Jaký třeba témata si tam řeší? Hm? Super. A ještě ten velký senát jo, se tak. dělí na akademickou komoru a studentskou komoru. Aha. Ja, za naší fakultu je Verča Krause, která je v dnešní době doktorantka a já, kteří jsme, kteří, kteří jsme byli zvoleni díky vám všem studentům naší fakulty. už jen kam se vám koukat. Děkujeme moc. Jsme tu vždycky pro vás a snažíme se vždycky jednat v zájmu té fakulty, fakulty a studentů. Studentů hlavně, protože jsme hmm. ze studentské komory a to znamená, že se věnujeme tématům, jako je v dnešní době třeba právě zapojování studentů, pomoc studentům, dneska se hodně řeší psychologická pomoc, hmm. řeší se uh, well-being na fakultách, hmm. řeší se internacionalizace hodně, hmm. řeší se všechno co může přispět a pomoct těm studentům k tomu, aby to studium bylo pro ně prostě příjemnější, aby, aby ze strany uh, fakulty i univerzity tam nebyl nějaký zbytečný a moc velký tlak, hmm. nějaký hodně velký změny, který by těm studentům uh, nepomohly. Teď jenom na mátku se třeba řešili uh, stipendia, Aha. mám pocit uh, ne, mám pocit, mám na mysli doktorský stipendia, protože mm -hmm. doktorát je možná něco, co, co čeká některé z vás, tebe z nás. Nevím, nejsem úplně ještě naladěn na tu letu. musíme postupně, ale... Nejdřív <laughs> ne, nejdřív musí. Nejdřív magi přesně tak. Je, jdeme postupně, jdeme postupně. <laughs> A doktorské stipendia jsou v dnešní době, když se hlásíte na doktorát, na PhD, tak mám pocit, že je za to 11 500, ale je to v podstatě to moc. plnohodnotná práce, kdy vy tomu výzkumu a té práci věnujete spoustu hmm. času. A to není vůbec moc. To je hmm. strašně málo. Takže jsme hodně řešili to, um, ale ono to reflektuje i s vysokoškolským zákonem, ale to už je jedno. Hodně tam řešíme prostě věci, které se týkají těch studentů a akademičtí senátoři, fakultní, ale hlavně ty univerzitní, což je Verča Krause a já, tak jsou vždycky těmi stěženími nebo měli by být těmi stěženími, ke komu se může obrátit jakýkoliv student s jakýmkoliv problémem, návrhem, námětem a my tím, že to plénum se schází vždycky jednou měsíčně s ostatníma a rozhoduje se tam a máme, nebo tak nějak jsme blíž těm, těm lidem, kteří můžou něco rozhodnout nebo hmm. něčemu pomoct, tak jsme vždycky takovýma těma spojkama. Takže se snažíme jednat zájmu studentů cítíš, že se to dá rozhýbat, nebo fungují ty vaše hlasy a propisuje se to e, dolů, nebo vidíš to, jakože se to mění tady na fakultě nebo celkově na univerzitě. A nebo je to prostě jako klasická politika, kde se rádo by něco schválí, pak to zase zamítnou hmm. a pak to musí jít druhým čtením, třetím čtením a pak teprve se uh, to vám, někam dostane. Dám vám jednu otázku. Je. A teď? Nebude to nechci, aby to znělo. Ale prostě tím, že se o tom bavíme, tak to třeba zmíním. Dá to jako příklad. Uh, Vyspíte se ráno? Teď? Ne. Zrovna jsme to probírali ano. dneska. A proč to je tom? Proč je tomu tak? No, protože jsou tady ty dělníci ano. A, a něco ano. se tady mění, že jo? Chystá. Zatepluje se, zatepluje se teď v jednu část jeden nebo dva bloky? Nevím. Dva už Dva dva, už všechny. Bude, bude, bude se celkově zateplovat. No. Ta, a bude ta, se ta dělat nová omítka. A fasáda. No, to je to stejné. Nemě za to vždycky všichni to. Fasáda. fasáda? Já to tom říkám omítka. No, já taky, ale ale... Ale to asi není omítka. No, prostě, fa fa mám říkat fasáda, že. No, fasáda a omítku pak jako nahodí na. Faza fasáda se spíš říká a omítka z ní nevím. Proč. Tak a teď otázka Takže. pro posluchače a diváky. Doufám, že sledujete podcasty <laughs> stávat a cvičit, protože pak, když sledujete, tak se se v jednom z dílu mohli dozvědět, jakou barvu bude mít fasáda, protože Halky o tom mluvili, já to vím. Ano, tak to neříkej. <laughs> Díky holkám, jinak bych to taky nevěděl. Ne, uh, tak fasáda, která se momentálně a zatepluje se na naší hmm. fakultě, tak je věc, která musela projít přes Akademický senát Univerzity Karlovy. A prošla tím stylem, že my jako senátoři jsme odhlasovali a schválili to, že v fakultě tělesné výchovy a sportu, naší fakultě, bude dan, dany peníze na tohle to, hmm. Protože to je velká investice, na kterou který tyhle ty investice většinou třeba ty fakulty dostávají peníze právě od univerzity. A fakultní senátoři jsou jedni z těch, kteří, ne fakultní, pardon, senátoři akademický. celý té akademické sféry jsou uh, vlastně ty, kteří rozhodují, jestli ano nebo ne. Mm -hmm. Takže například, například tohle. Druhý příklad, který dám, o kterém moc lidí neví, uh, ale bude to velká věc. Ví, ví, vy jste o tom taky mluvili v minulém... No, tak je to je to cesta na dlouhou trať. Je to cesta na dlouhou trať, ale z kampusu Veleslavín, jak se to v dnešní době jmenuje, tak se bude, stane se z toho zdravý kampus, angličtině healthy campus. A je to koncept a návrh, který se bude realizovat v příštích letech. Velkého kampusu sportovní fakulty, kde tady konečně budou všechny sportoviště, který jsme schopni pojmout což bude, jak jste zmiňovali, bazén, zimní stadion a tak dál, a tak dál, a tak dál. Všechno se zrenovuje hmm. a bude to krásný nový hmm. prostředí. A tohle je věc, která bude stát peníze. Je A bude stát peníze, přesně tak. A, a bude stát tam hodně peněz. Bude no stát, jasně, ale tak oni budou řešit i tu finanční stránku. Že bude stát hodně problém, peněz a je potřeba hm, Samozřejmě tím, že jsme studenti, tak jednat v zájmu studentů, ale na druhou stranu potom, když jsou tam tyhle ty velké věci, tak jednat i v zájmu v té fakultě, no, což se snažíme. No, Takže třeba na Mátku to jsou jako dvě velké věci, které uh, zatím se ještě neprojevují, nebo jsou, jsou do nějaké míry vidět, ale jsou to stěžení věci, protože co vím, já teda na kolejích nejsem, ale vím, že tam je zima. Vím, že tam je v zimě zima. V zimě že tam je, hodně je tam v zimě velká zima. Trošku na mrzlinky, tak že Nejsou povolený přímo topy. Co Nech tak jsem. vím, že tam chodí nějaká. Kontrola. Kontrolo, no tak, sam, čas, tak času, třeba šel tam v pomůže, že konečně tam bude teplo. Ja. Všude, dobře, tak že si studenti nebudou muset brát dvě kdy je to přišerný. No a i všude tady do to... přednáškových místností že a tak, tak byla taky hrozná kosa. To prostě v bundách, se... jsme chodili. On no. má, když prostě v kabátu si sedl do toho přednášku a stejně vymrzneš. A to mi přijde šílený, že prostě v dnešní době, v zimě, je zima. na těch kolejích zima. Když tam, když tam ty divný. studenti... No tak divný, divný. Jako, je to nepříjemný, že no, je a to A není, není to úplně těm studentům jako příjemný. A, a tohle by se prostě dít nemělo. Honzíku, hmm. ještě, promiň, no, ještě chceš něco dodat té zimě? Ne, k zimě už. Jaký vlastně je váš oblíbený na... zimní sport? Oh, Líže. Snowboard. Ježi, já jsem zase teda To je, tak, a teď jsme vyhráli s kamčou, protože já jsem taky liže. No a co? <laughs> to neví, to je, neví, co je úplně jedno. <laughs> A, a, nebo, no a, teď teda běžky. Já musím říct, že dřív jsem, jsem, běžky, neměla ráda, ale jak jsem se naučila jo. na skatech, tak to mě fakt Já dalí. dostávám nový skateový běžky, taky mě to začíná víc. Skatey nemám pavit. vždycky se ženu, ale to je super. Nebo sport. zimní kondiční kurz, doporučuji. Ano. To musím říct, na tom jsem byla ten rok. když nemáte rádi studenou vodu, tak ji nebudete mít rádi ještě daleko. Jo, takže pak, když nemáte rádi studenou vodu a běžky, tak tam nechoďte a běhání okay. a, a dlouhý. A zimu, a zimu. Tak jo, jo. Ale jinak, jako super kurz, doporučuji. Zpátky, já jsem se ještě chtěla zeptat, no. uh, kdyby se chtěl takhle někdo zapojit, stejně jako ty, máme šanci dostat se teda do nějaký rady, nebo jak sám dostaneme, přihlásíme, jsou volby hmm. i pro nás? Určitě, určitě uh, kdokoliv uh, a kdykoliv by se chtěl zapojit jakkoliv do chodu fakulty, uh -huh. nebo bych chtěl být nějak prospěšný studentům, nebo bych chtěl se věnovat nějakým akcím, ať už sportovním, nebo uh -huh. jakýmkoliv, tak se může uh, dostat do toho studentského týmu, což je podle mě fajn věc. A jak no. se teda dostaneme? Uh, není na to úplně jednotný uh -huh. postup, ale nejlehčí je kontaktovat buď to ty studenty nás, kteří Takže už tam tebe? jsme, kteří s tím můžeme pomoct, přesně tak. Můžeš ještě jmenovat, jestli to není teda nějakou osobu, který Kterou bychom popřípadně, uh, my, kdo by se tam chtěl dostat, my tam teda prý jsme, jsem zjistila nově. <rý> uh, uh, věnujete se fakultě nebo věnujete se na půdě fakultě, na ne, ne, já už nevím, Věnujete <hle> se věcem, které jsou strašně fajn a na půdě fakulty, což je třeba váš podcast. To, Ale nás nekontaktujte, my nevíme tyhle informace, Ale můžete spíš kontaktovat Honzíka. Jouču a Kamču, kteří <laughs> který vám dají kontakt zase vedle. Jo, a takhle by to mělo fungovat právě jo, mezi těmi jo. studenty, což si myslím, že je fajn. Ne, samozřejmě je tam, je tam daleko, víc, uh, daleko víc lidí. Řekni, chceme slyšet jména. <laughs> Jenom třeba dvě, řekni, ať ví třeba komu napsat po případě. Aneška Doktorová, Anička Háškovcová, Tomáš Mareček, uh, Honza Fiala, Andrá Duchoňová, Jakub Pospíšil, je nás spoustu, jo, je nás spoustu. A kdyby si kdokoliv nebyl nebo nevěděl, nebo nevěděl rady, tak si myslím, že podle toho zeptání se všude hmm. možně tak, tak to dostane. A možná i tohle je ten vlastně směr třeba i těch fakultních senátorů, protože i oni jsou strašně důležitý na té fakultě, věnují se těm aktivitám tady... Uh, tak i oni by mohli být tím, tím směrobodem, jako kdo, kdo a takhle si předat. Takže může to být já, ale může to být kdokoliv, kdokoliv jiný. Uh, jsme i na webových stránkách, máme tam přílo záložku studentský tým nebo mezinárodní studentský mm -hmm. tým, kde si myslím, že jsou snad i jména jo. a kontakty. Tak jo. i když tak se tam. Takže dá v případě, kdyby se někdo měl zájem. A nebo zájem. úplně nejlehčí cesta, jak tohodle toho docílit, tak jsou sociální sítě. Je Instagram. Hmm. Fakulní Instagram, kam když tak můžete kdykoliv napsat a určitě oni vás nasměrou a navedou tím správným směrem. Přesně. Tak jo myslím, že to bylo dost vyčerpávající. Teď jsme se zase dozvěděli spousta Holky, informací. To bylo skvělé na, celo Já říkám, že to by bylo skvělé. By já jsem by dobu, já jsem se vás taky chtěl zeptat. Ne, to jsme ještě zapomněli zmínit. To, ano, Co tomu předcházelo? Ježi, ale teď to bude ten další 20 minut. My už ne, počkej, ty totiž. si uh, nás můžeš zeptat, Aha? protože ty děláš taky podcast. Ale tady neptej se nás teď. Ale já bych se vás mohl zeptat na jednu věc. No, Robine, promiň. Já, já bych to se rozdělíme. vás mohl zeptat na jednu věc. No. Mm, jo, jo, Máte pravdu, s, uh, fungují tady u nás dva druhy podcastů. Jeden se jmenuje Stávat a cvičit a druhý se jmenuje Příběhy pohybu. Mm -hmm. Příběhy pohybu jsou o, nebo respektive jsou to podcasty uh, jednak s absolventy, ale samozřejmě i, i, i s významnými osobnostmi, sportovci, uh, kde se s nimi bavíme o zdravém životním stylu, mm -hmm. o pohybu, o sportu. Stávat a cvičit je studentský podcast, který vedete vy, mm. Julča a Kamča. Je strašně skvělý, protože jsou to úplně dvě jiné roviny mm. a tak dále. No, na co bych chtěl z... no, by vás <laughs> zajímalo, <laughs> Mě by strašně zajímalo, protože s Kamčou se znám díl, s Julčou se znám o trošičku kratší čas. To je pravda. Ale uh, jste strašně šikovný. A... a... to není otázka, je to přijde. No ale já se k tomu dostanu ale to trošku. Pladěč, já se Tě je strašně bojím, strašně Ne, ne, ne. Tě je strašně šikovný a mně se strašně líbí, jak vy to máte temperamentem, prostě nebojíte se. A vy se tak trošku no, taky, teď už se nebojíme. Kamča no. je trošičku tiší, Julča je taková trošičku víc energičtější. Kamča je moudřejší. Jsou prostě jako Bonnie a Clyde. A doplňou se. A to je ono, to je ono, to je ono co se mi strašně líbí na vás dvou. A uh, vy jste... Se do toho vrhly jako se strašnou energií, což se mi strašně líbilo. No, jo, jak jsme se do, do vody. toho šli. Jasně, šli jasně šli jste vlávat. do vody, přesně. Šli jste, šli jste do vody. Mě by zajímalo, co se, co jste se naučili od té doby, co jste se začali věnovat, a nejenom třeba podcastům, ale co vám pomohlo a v čem jste získali daleko větší rozlet, nebo čemu byste se chtěli věnovat. Můžete to vstáhnout na tu dobu jenom v průběhu podcastů, hmm. protože mám pocit, že jste jakoby z bodu 5 šli na bod. 93 dní. Oh, no, tak děkuji. to je hezký kráska, v krátký době, v krátký době. Ale na tím sem to je docela dobrá otázka, to no. je docela složité, ale jsem na tím před jako já na tím přemýšlím, co nám tenhle podcast jako dává. Zatím je to třeba řešení nám času, ale řešení komplikovaných uh, situací, kdy řešíme to, kdy budeme nahrávat, co budeme nahrávat, a mě to hrozně dalo na komunikaci s člověkem, že není, že je potřeba komunikovat a není jedno, že se to nevyřeší. Prostě já vždycky, Juli, tlačím do toho a říkám, ale nemůžeš mi teď přestat se mnou komunikovat. My to musíme vyřešit, aby to fungovalo. fungovalo, hey, Júča, Júča fungovalo je dovolený přes víkend. No, no, ale jako by občas to tak je, jo. A já říkám, ale nemůžeme to tato. Takže teď jsme udělali domluvu, že se musíme prostě každý týden sednout a naplánovat to. No, my jsme točí zjistili, že to žere mnohem víc času, než jsme si mysleli. Hmm. Že to je napsat lidi, napsat to jako lidem, udělat sociální sítě, teď si domluvit ty témata, ty vlastně natáčet, je to fakt pomalu full-time job. Hmm. Za prvý teda, co mi to hrozně dává, mě to vlastně baví. Jo. Baví mluvit s těma lidma, myslím, že i je vidět od první epizody, už se mi mluví snáš. Už mi není taková zima, já vždycky po těch epizách, já mě jenom moje zimnice, jak jsem z toho byla nervózní, tak asi ten pot mě Já z toho fakt byla taková no, nejistá, je, teď už je to příjemný. I když přijdeš do toho studia s nějakým hostem, říkáš, já jsem zase nervózní dneska, prostě, protože tam nikdo na tebe nekouká, hmm. nikdo na tebe netlačí, no ale prostě mluvíš Tem, do pro mikrofonu. mě. Už je to teď fajn, už je to vyložení, se to začínám užívat a hrozně se dozvídáme věcí. Ono tady se vyloženě nucený, když jdeš s kamarádem na pivo, jak prostě jsme říkali, někdy vypneš, hmm. nemusíš poslouchat, ale tady posloucháš Musíš celou dobu. Celou dobu a naslouchat. A reagovat. A reagovat. Já si myslím, že nám to začátku moc nešlo. To je, že, bylo to je těžký. těžké. Že jsme těžký. měli otázky a pokládali jsme ty otázky, neřešili jsme to uh, hmm. s tím druhým člověkem a teď doufám, teda, že se zlepšujeme. Budem, Budeme se zlepšovat. A ještě, je, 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 je tam je. furt spousta mezer. Myslíte si, že to je pro vás velká zkušenost tohle? Jo. Jako Určitě. za mě hodně. A teď se zeptám ještě jinak, nebo možná to nebude úplně otázka no, ale, ale ne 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 ale já si, já si myslím že tohle možná to na to ale myslím si že tohle je strašně zajímavý a důležitý no, téma no. i v rámci jako dnešního světa digitálních technologií a tak dál za mě Osobně to, co jste řekli teď, že přesně musíte organizovat, komunikovat s těmi lidmi, sociální sítě a tak dál a tak dál a tak dál. Zařídit si vybavení, Všechno. zařídit hmm. si kluky, techniky, kteří pomáhají. Samozřejmě jsou v tom týmu taky. A to taky. ještě můžeme být rádi, že tady ty kluky máme. A je to souhra třeba týmu o pěti, šesti lidech podle mě. A skoordinuje všechny dohromady. Myslíte si, že tohle to jsou věci, které by... Se nějakým stylem měli i vyučovat. Myslíte si, že to pomůže těm studentům v rámci třeba toho sportu? Protože tady máme obory, studijní programy, jako je třeba trenér, jako je třeba kondiční trenér, tělesná výchova a sport. Hmm. Kde třeba ty trenéři založí svůj vlastní klub nebo svou vlastní jo. skupinu a musí vlastně odněkať vzít tyhle hmm. ty věci? A kde se to jinde naučí? Víš škole. jak hodí se do vody, založí to a pak teprve zjišťují, co to teda obnáší a jaký a to je. Učit musí, Ale no. aspoň je tam ten první kruček toho, a musí, jo, a pomáhají jim to. A to si myslím, že by no. mělo nějak probíhat. Ono to samozřejmě probíhá, jako jsou tady předměty v rámci Managementu sportu který mám pocit, že i trenéři mají TVS, nevím, jmenuje se to organizace sportovní výchovy nebo nauky. Ne, jste nějaký teď měli management nějaký v prváku, ne? Jo, man to man ale management, ale nejsou tam tyhle ty, jakoby, to věci, praktický mm, věci, jo. Ale mě tady to chybí obecně ve jo, školství. Mně to chybí i na té základce. Prostě mě nikdy nikdo nenaučil, jak si najdu vláka, jak se vyznám v jízdním řádu. Jako jo. Třeba říkám, jak já to mám udělat, nebo jak se vůbec tím vlakem nebo, nebo MHD jezdí. Jo. A já si myslím, že tohle by ti mělo dát základní vzdělání. Třeba. A to samý hmm. teď, co řešíme, ten sport, nebo jak hmm. si založit dejme tomu firmu nebo společnost. Komunikace. I to, jak se vyzná v tom světě, že jo? jak platit daně, co si máš platit, nemáš To mi nikdy nikdo neřekl. A jsem ve třetí na vysoké škole a já vlastně vůbec nevím, jak ten život a dospělácký život funguje. To jo, no. Ale za mě nejlepší, jak jsme všichni se tady shodli, prostě to začít dělat. Jo hmm. Hodit se a, do té a vody. daňové přiznání, když. Přesně, když ale já to víš, já to sama, já si to nenajdu na Google. Teď bych se mohla naučit, jak dělat daňový přiznání. Samozřejmě se to naučím, až to budu jako potřebovat a v tom hmm. procesu No. A naučím se to nejlíp, protože pak se to budu jako pamatovat a už to nezapomenu. Akorát ne? je to možná trochu víc stresu, než by je to třeba stresu? v té škole jsi to prostě vyzkoušel na nečistou měl si i třeba nějakou aplikaci nebo cokoliv, co ti v tom pomůže. Já si myslím osobně, že nám v tom teďka bude hodně pomáhat umělá inteligence. Ano. Hmm. Využíváte? Používám jinou. no. Používám malarnéně. Strašně fajn a myslím si, že kdo ji nepoužívá, tak je v dnešní době. Hmm. A že to, čím jako na jednu stranu je to trošku uh, děsivý. děsivý je to a hodně a děsivý. A co a to všechno je, bude umět je. a jak, jak se to vyvine dál, ale je to hrozna, hrozně dobrý pomocník. No. Nicméně, holky, vy se, vy se podílíte i na. Uh, Pomáhání pomoci fakulty, jako takový, když, když se u nějakých akcí, to jo. například den na otevřených dveří a tak dále. už to dál. no, to je zase jasně, další čas. Jasně, ale snažíme se, ale jsou se, to jo. zase zkušenosti, a myslím si, jenom jsem to chtěl skrnout, že tohle je fakt jako fajn, fajn příležitost hmm. pro všechny studenty naší fakulty něc, něčeho takového využít. Takže dokoliv by měl zájem nebo jo. chtěl, jo. by se cokoliv dozvědět, tak uh, může kontaktovat holky, může kontaktovat nás. Tebe, může kontaktovat víceméně kohokoliv a vždycky se dostane asi na ty správné Lidi, tím, hmm. že se poptá a tak dále. Já bych a, chtěla říct, že jako je třeba využít toho času, když jste studenti, jste na té fakultě máte nejvíc příležitostí. tak se prostě vzít za pače si a začít jako něco dělat. No. Jo. Něco rozjet, nebát se toho a jít do toho. Přesně jo. tak. Viz Kamča. Jo, můžeme jo? to tak zakončit. Přišli jsme do toho, jo. řekli jsme Takže si. Takže moto, chceme... moto na závěr. Tak vymyslíš, ne... jo? Máš jo? Neboj se a zapoj se. Vů <laughs> hmm. někdo nebo dobrého nepálí. Ne, to, je ne, to už se nerýmuje, koučná, tam to bylo tam úplně to bombový. S ničím. Mm. Uh. neboj se, zapoj se. Uh. Neboj se a zapoj tak Teď už, jo, tak teď bych to... Tak to a řekneme to na, navzájem? Tak jo. Tak, tam ale, jo. dva, tři. Neboj, se a zapoj, se. Tak, tak, řek, na, tak jo, mějte se, se, zapoj zapoj se. se. Jo. Dějte se <laughs> hezky. Mějte se krásně, dejte nám like, odběr a nezapomeňte nás poslouchat i příště. Děkuji Honzíkovi za, za návštěvu. Já děkuji moc holkám za pozvání. No jasně, mi taky děkuji. Doufám, že jsme si to všichni udělali. A uděláme ještě další teda, uh, epizodu, protože jsme tady koukám nestihli prodat polovinu témat, byl by to večerák, ale... Můžeme vybrat nějaký specifický téma. Mějte se krásně. Vybrat. Ahoj. Ahoj. Čau.